Ve středočeských Milovicích začal stejně jako ve všech českých městech advent. Ten milovický startuje každoročním rozsvícením vánočního stromu. Sváteční odpoledne na náměstí 30. června bylo doplněno kulturním programem a adventními trhy. Novinkou bylo rozsvícení zářivého betlému. Máme tady i více stánků než minulý rok. Program je také širší. Vlastně začali jsme od 14:30 a končíme až po 7. hodině večerní. Od 6:00 tady máme hlavní tahák Benjamin's Clan. Je to vlastně kapela česká, která hraje ale i cizí písničky a je zaměřená na skotskou muziku. Budou vystupovat v kiltech a je to takový živočišný rock šmrcnutý folkem. Na Milovické náměstí 30. června si v podvečer našli cestu stovky lidí. Mnozí z nich sledovali své děti na pódiu, kde se střídala pěvecká a hudební vystoupení zdejších škol a zájmových kroužků. Pak už následovalo samotné odpočítávání, které ukončil starosta, rozsvícení vánočního stromu a betlému. Komu bylo zima, mohl přímo z rukou starosty ochutnat sváteční punč, ten připravila milovická radnice. Mám tady tým, který to vařil, nestihl jsem, protože teď jsem docela dost vytížený, ale budu rozdávat po rozsvícení vánočního stromu tady tento punč, který bude i s ovocem samozřejmě. Advent v Milovicích bude pokračovat i v dalších dnech a vyvrcholí vánočními svátky. Já bych chtěl nejdříve pozdravit všechny občany Milovic, ale i celého okolí. Začal dnešním dnem advent, je to příprava na Vánoce, tak hlavně v klidu, bez stresu. A samozřejmě vánoční svátky přeju, aby byly klidné, pohodové, v okruhu vašich blízkých. A přeju hlavně všechno nejlepší do nového roku a úspěšný začátek a nástup nového roku.